proběhlo slavnostní vyhlášení Zlaté jeřabiny. Elektrokola slouží sportovcům i handicapovaným občanům. Příjemný den, vítejte u sledování nových regionálních zpráv. Kraj Vysočina už 10 let vyhlašuje anketu Zlatá jeřabina. Do ní obyvatelé regionu mohou nominovat nejlepší kulturní akce a projekty péče o kulturní památky, které proběhly minulý rok. Výsledky jubilejního 10. ročníku ankety byly vyhlášeny minulý týden v kamenném sále Třebíčského zámku. A lze říct, že anketu letos ovládlo právě Třebíčsko, protože se jeho akce a projekty dokázaly umístit v každé finální trojici. V oblasti péče o kulturní dědictví se tak na druhém místě za opravou varhan v Lukách nad Jihlavou umístila Rokytnice nad Jizerou, ležící nedaleko Třebíče. Stříbrná příčka jí patří za celkovou obnovu střešního pláště kostela svatého Jana Křtitele. Kulturní aktivity mají nejlepší v Chotěboři, a to díky tanečnímu představení Soul of Dancers tamní skupiny Raison d'être. O příčku níže pak skončil měřínský Živý betlém a na třetím místě tradiční novoroční varhaní koncerty, které už 27 let pořádá Marek Buš v Třebíčské bazilice svatého Prokopa. Vůbec poprvé se objevila i kategorie péče o nehmotné statky, kterou po právu vyhrál jemnický běh o barchan. První písemná zmínka o něm se v tomto městě na Třebíčsku objevila již před 300 lety. Podle historiků je ale tato kulturní událost ještě mnohem starší. Protože kraj Vysočina úzce spolupracuje s Dolními Rakousy, nechyběla ani nominace do přeshraniční soutěže. V ní se opět objevil měřínský Živý betlém a také rekonstrukce rodného domu Jana Kubiše v Dolních Vilémovicích u Třebíče. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. V našem pokračování o elektrokolech vám dnes povíme, jestli ježdění na nich má nějaké příznivější možnosti pro naše zdraví oproti jízdě na běžném bicyklu a jaké možnosti se otevírají tělesně handicapovaným občanům a naopak třeba i vrcholovým sportovcům. Mnoho z nás usedá do sedla kola mimo jiné také proto, aby schodil nadbytečné kilogramy. Ale právě nadváha bývá pro jízdu na běžném kole obrovským, někdy i nepřekonatelným problémem. Většina lidí, když si koupí elektrokolo a ta jízda je pro ně snadná a příjemná, tak jezdí mnohem víc, mnohem déle než na klasickém kole. A navíc se dá říct nízkou intenzitou, která je ideální pro spalování vlastně podkožního tuku. To znamená, spousta lidí na elektrokole dokáže více zhubnout paradoxně než na klasickém. V současné době si elektrokola pořizují i tělesně handicapovaní občané, kterým kolo s elektrickou asistencí výrazně usnadňuje přepravu. Máme s tím poměrně velké zkušenosti, hodně se na nás obrací lidé buď po nějaké operaci kloubu, to je úplně běžná jakoby, kategorie zákazníků. Máme třeba případy, když si to kupují lidi, kteří trpí astmatem a prostě do kopce se tak zadýchají, že dále nemohou jet. Byl tady jeden mladík, který prostě zase při vysoké zátěži trpěl epilepsii, to znamená, pro ně to taky bylo ideální, že mohl vidět i kopce prostě i na elektrokole. Ačkoliv se to může zdát nepravděpodobné, jsou elektrokola v zorném úhlu i u trénovaných cyklistů. Vrcholoví sportovci je využívají také trošičku jinak. Většinou vrcholoví sportovci je využívají tak, že koupí svým ženám a přítelkyním, protože pak mohou s nimi vlastně se dát plnohodně trénovat, protože do kopce to je tak rychle, že i vrcholový sportovec prakticky tomu nemůže stíhat nebo musí jít velice intenzivně, takže vrcholovým sportovcům to většinou řeší vztahové problémy. Elektrokola nejsou nejlevnější záležitostí a proto je potřeba hledat možnosti, jak si je vyzkoušet. Většina prodejen, včetně té naší, poskytujeme za půjčení elektrokol, ať už je to jenom na nějakou testovací jízdu, aby se člověk vyzkoušel, jestli mu to vyhovuje nebo ne, nebo dokonce zapůjčíme elektrokola i na delší dobu. Ozvláště třeba v letní sezóně běžně si zákazníci elektrokolo zapůjčí na týden, třeba na nějaký právě cyklozájezd nebo cyklodovolenou a podobně, kde už by třeba nestíhali nebo by to nezvládali ten terén. Takže není potřeba si to hnedka pořizovat, dá se to i půjčovat. V příštím povídání s naším expertem vám přineseme informace, jak kola zabezpečit proti krádeži a mnoho dalších užitečných rad o elektrocyklistice. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. Tímto se s vámi pro tentokrát loučíme. Děkujeme vám za pozornost a u příštího vydání Minut regionu opět na viděnou. Dochází vašemu zařízení energie. Nastal čas na výměnu baterie.
Saďte na kvalitu. Avacom. Největší výběr baterií a akumulátorů pro notebooky, foto a video, mobily, domácnost, akunářadí, radiostanice nebo záložní zdroje a nabíječky. Nakupujte u specialistů www.avacom.cz. Vachta koupelny Pelhřimov přichází se speciální jarní akcí. Exkluzivní sprchové kouty již od 3990 a další zboží za ceny, které potěší. Ušetříte nyní také na Taurusových dlaždicích, které jsou již od 139 korun za metr čtvereční. Vachta koupelny, to je vaše šance výhodných investic do kvalitního koupelnového vybavení. Chcete udělat ze své lodžie zimní zahradu a místo pro odpočinek? Optimi nabízí finský systém zasklení, který přináší mnoho výhod. Zateplení přilehlé místnosti, ochranu proti hluku a prachu, dešti, sněhu, ptactvu i zlodějům. Systém včetně montáže za jediný den dodává firma Optimi. Limes Litomyšl, český výrobce skleníků, foliovníků, pařenišť a kompostérů. Ochotně poradíme, spolehlivě dodáme a hravě postavíme. V nabídce jsou ještě vodní grily a stojany pro štípané palivové dřevo. Limes Litomyšl, děláme vám radost. Prvotřídní kvalita vypilovaná 20letou tradicí. Dostupné kuchyně s elegancí. Oresy, teď můžete. Nadešel čas pro pravé barmanské profesionály. Nové likéry od Fruko Schulz, Jindřichův Hradec. Krásný den vám přeje Ráj spánku Jihlava, sponzor počasí. Počasí vám přináší Stampy, obchod s výpočetní technikou a internet service provider. Dobrý den, vítáme vás u dnešní předpovědi počasí ze Sepekova. Bude svítit sluníčko. Ve dne bude 20 až 25 stupňů a v noci bude 15 až 20 stupňů. Bude foukat velice silný vítr, něco okolo 20 metrů za sekundu. Ano, a dnes bude biozátěž na dvojice. Naschledanou. Tento pořad vám přináší KTM elektrokola.cz. Vítejte u dalšího vydání pořadu Na špacíru. Tentokrát vám představíme řemeslo, ve kterém se snoubí umělecký cit a šikovnost řemeslníků. Vydali jsme se do Svojkova u České Lípy do rodinné sklářské dílny Jiřího a Jakuba Hajdlových, kteří se zaměřují na výrobu replik historického skla z období od raného středověku až do poloviny novověku. Co vás přivedlo ke sklu? Ke sklu mě přivedlo to, že jsem nastoupil do nový obor do učiliště, tomu udělal sklářskou školu a po nějaký praxi jsem prošel pár provozů, tak po revoluci se našla potom možnost podnikat sám a využil jsem toho, že jsem byl oslovený partnerem obchodní do Švédska, kdy jsem dostal nabídku vyrábět pro ně repliky historického skla. Proč právě historické sklo? Je tam rozdíl ve výrobě vůči výrobě běžného skla, nebo vás ta historie víc přitahovala? Historie mě fascinuje z toho důvodu, že v podstatě to vznikalo, rodilo se to sklo, byla to alchymie, bylo to tajemné, jsou tam nějaké technologické tajnosti, postupy, vývoj během nějakých časů a let. A vlastně my dneska sklízíme práci těch několika generací před náma a mám to v pokoře, moc se mi to líbí. Ta výroba je, řekl bych, natural středověka, ty nástroje se moc neměnějí. To sklo má vlastně jako rukopis každého toho skláře, který to dokončuje. A na rozdíl od té jako průmyslové výroby je to adresní. To znamená, že vlastně používáte ty postupy, které se používaly v době, kdy vznikaly ty originály? Některý jsou nám známí z těch návštěv těch muzeí a depozitů, kdy odsaháváme ty střepy, snažíme se přijít na to, jak postupovali ty skláři, jaký měli nástroje. Něco je zdokumentované třeba na nějakých rytinách, na malbách,
něco není známý, tak se to jako snažíme na to přijít, jak to tenkrát dělali. To výzva, když vám v muzeu ukážou, že našli nějaký střepy, zkreslí to nějaký archeolog a ukáže vám to, si to jde udělat, no tak snažíme to udělat. No. Já jsem se dočetl u vás na webu vaší dílny, že děláte lesní sklo, takže předpokládám, že to je podle toho zeleného zabarvení skla. Tak jak docílíme, aby sklo mělo nějakou konkrétní barvu? Sklo lesní skláren je v podstatě pomenováním, protože ty skláren byly v lesích. Není to spojený s tou barvou, úplně si myslím, ale tím, že se vlastně v těch středověkých pecích topilo dřevem. K výrobě toho skla je potřeba písek a dřevo bylo voda. Skláři postavili pec v lese, vykáceli les a šli dál krajinou, kde byl jako nějaký písek a dostatek toho dřeva. Písek, který se našel v té lokalitě, vlastně tavili. A nečistoty obsažené v tom písku, převážně železo, měď, dávali tu charakteristickou barvu tomu sklu. Cílem bylo udělat křišťálový sklo, nahradit křišťál. To se dařilo málo kdy. Dost často se ty střepy jako fritovaly, rozbily a přibíraly se barevný a světlejší odstíny, aby se docílil toho nejzácnějšího, toho čistého skla. Většinou v těch lesních sklárnách neměli tu technologii na takový úrovni, že tam byly takové nedokonalosti, neprotavený, různě hlinitý věci, větší zrnka písku, a tak to sklo z těch lesních skláren vykazuje jistou nedokonalost, která je tam krásná, která dává tomu sklu život. Tam tady úplní pavučinky, jako, nebo úplinky, nebo kamínky. Někdo z toho i věští, že jo, z těch kouří, těch těžítek. Kolik výrobků nebo druhů výrobků tady u vás na Hoti vyrábíte? Máme v současné době v katalogu asi 200 tvarů. Snažíme se propagovat nálezy z Čech, což jako děláme na vlastní pěst, protože většina ty poptávky ze zahraničí a ze zahraničí muzeí. O české věci není takový zájem jako v tom zahraničí. To je škoda, ale jinak se snažíme být všem vstříc, jak to jen jde. Jak dlouho trvá výroba jedné repliky? Záleží na náročnosti toho výrobku. Pokud je to pouze foukaný tvar, jako středověké lampy třeba ze 7. 8. století, tak to je nafouknutý kus, ale pokud se něco zdobí, je to bohatě zdobený, tak i 25-30 minut tam trvá jeden výrobek, takový nejvíc, asi to taková pro nás taková ta sklářská maturita, ale většina těch výrobků se pohybuje do 5 minut. Je potřeba vzít v potaz, že tomu předchází nějaká 10-hodinová tavba, ty směsi pro tu výrobu těch skleniček, která se děje předvečer nebo večer před tím pracovním dnem. Je to vlastně 24-hodinový výrobní cyklus, kdy se vlastně připravuje ta hmota. Jak poznáte, kolik máte na tu sklářskou píšťalu nabrat té hmoty, aby z toho vznikl nějaký pohár? No, to je otázka už od těch učňovských let, kdy prostě ten mistr vám dává najevo, že vám to nejde, že máte nabrat víc nebo míň, a potom v podstatě praxí. To k tomu řemeslu patří, prostě to je zkušenost. Je to žhavý, nedá se to změřit, to je na tom to krásný, že se to jednou povede, jednou ne, a spousta lidí v tom našem skle vidí tu ruční práci, jistou nedokonalost a jistou zručnost, a ono se to tak prolíná hezky a je to prostě fajn, že to řemeslo existuje. Já to mám moc rád. Jiří Heidl se svým synem Jakubem pokračují v šíření slávy sklářského umění i v 21. století. Ke sklářské pícce do Svojkova jsou zváni všichni zájemci o zhlédnutí tradičního sklářského díla. Můžete zde spatřit, jak nově ožívají historické číše a poháry králů i velmožů tradičními sklářskými postupy. Tak zase příště na špacíru, na viděnou.